původně pedagog, pak také redaktor, novinář, 10 let mluvčí prezidenta Václava Havla, popularizátor etikety, spisovatel Ladislav Špaček je naším hostem a já mu přeju dobrý den. Dobrý den. Já vím, že bych to všecko říkat nemusela, že už jsou osobnosti, o kterých prostě přesně víme, co kdy dělali a dělají, ale bylo by to opravdu krajně nevychované to neříct. My sedíme v prvorepublikové kavárně, kterou jsme tady Rádio Rozhlas zrekonstruoval nádherným způsobem. Radio Kafe Vinohradská 12. Já si myslím, že to, že sedíme zrovna v prvorepublikové kavárně, by zrovna vám mohlo být hodně milé, ne? Jednak, že to je prvorepubliková kavárna a jednak, že to je kavárna, protože kavárny, restaurace, to je můj svět, to já miluju. Ano. Když mě někdo zeptá, jak já relaxuju, protože já mám velice náročný program. Před 3 dny jsem měl přednášku v Třeboni, předevčírem jsem měl přednášku v Praze, včera v Českých Budějovicích, dneska ráno jsem vstal s obtížemi a dohrabal jsem se sem. Takže když mě někdo zeptá, jak já relaxuju, tak relaxuju v kavárnách. Kavárnách, v restauracích, to je moje láska, já nesportuju, nikdy jsem se nevěnoval sportu celý život, ale kavárnám, to jo, to jako od mládí, to miluju. No a samozřejmě první republika, to je ta reminiscence na ten zlatý věk etikety, to je doba Jiřího Guta Jarkovského, to je doba, kdy pánové tady po Vinohradské a po Národní chodili v pláštích, ne v péřovkách, kdy měli polobotky, ne takové ty vysoké boty, co se nosí do hor, kdy nosili klobouky, ne kulichy, a to tehdy Vltava zamrzala a většinu zimy byla Praha pod sněhem. Dneska v zimě, když zasněží v Praze, tak je to večer ve zprávách, že jo? A všichni chodí na balení. To byla ta elegance, to byla samozřejmě ta noblesa té první republiky, na kterou všichni vzpomínáme s láskou. Jenomže, co se dá dělat, Jiří Gut Jarkovský je legenda, legendy patří do historie, žijeme současností a proto musíme i tu etiketu, i to vzájemné chování vůči sobě přizpůsobovat současné době. Musíme jak říkají mladí, updateovat. No ale kam až přizpůsobovat? Jako úplně všechno se Máte musí pravdu. Přijmout? Máte pravdu. Jsou tady dvě takové protikladné tendence, které já sleduju, když se mě někdo zeptá, jestli ta etiketa se zlepšuje nebo zhoršuje. Většina lidí je pesimistických, protože včera nějaká slečna neuvolnila místo starší dámě. Zapomene na to, že 5x do týdne zase nějaká jiná slečna uvolní místo té dámě. Není to horší, je to stále lepší. Vezměte si, jaké je to povědomí o etiketě, že stále více a více lidí ví, co to znamená. Etiketu, ty knížky už čtou samozřejmě malé děti a já jsem rád, že se tak ujala ve společnosti. Už jenom ta účast tady v naší kavárně o tom jistě svědčí. Takže zlepšuje se povědomí o etiketě, zlepšuje se třeba, dejme tomu, povědomí o tom, jak máme být správně oblečení. V každém dobrém městě už je pár pánských krejčovských salonů, takže je vidět, že už mají svoji klientelu, že už se tomu někteří muži začínají věnovat. Nicméně proti tomu je taková ta tendence, kterou jste zmínila, na kterou jste narazila, a to je ta tendence ke stále větší ležérnosti. Spousta mužů se domnívá teďka, že hlavním kritériem pro výběr oblečení je pohodlí. Jako by to bylo to nejdůležitější. Ne, nejdůležitější je respektovat žánr situace, do které se vypravuju. Naše dědečkové, když vzpomínáme na tu první republiku, se oblékali několikrát denně. Převlékali několikrát denně. Převlékali se jinak, když šli do kanceláře, jinak, když šli do restaurace, jinak, když šli s babičkou na promenádu na korzo, jinak se převlékali do divadla. Dneska ten chlap si vezme mikinu, džíny, v létě v horším případě šortky, ze kterých koukají odpudivě chlupaté nohy, dámy praminou, a v tom absolvují celý den. V tom jdou do práce, v tom jdou na rande, v tom jdou do restaurace a jsou tací, kteří v tom jdou i do toho divadla. Tahle ta tendence k ležérnosti, tak ta je zničující. Je to lenost, není to nic jiného než lenost. Podívejte se, dámy, jak jsou pestré, jak jsou solidně oblečeny. Ženy se to ještě pořád zachovávají, ale chlapi strašně zlenivěli. Děvčata, dbejte o to. Hlídejte ty své protějšky tak, aby se oblékali s ohledem na situaci, kam se chystají. Co když vám některý z těch mužů řekne, já bych rád, ale dneska je taková doba, já na to prostě nemám čas, já se ani nedostanu domů, abych se převlékl.
A bude chtít oponovat, že není líný, tím mám na mysli. Jistě, že, ale většina žen se převléká několikrát denně a ten čas si na to najdou. A myslím si, že mají ještě daleko víc práce, než mají muži, protože muži to jsou jednozávitoví lovci. On má tu svoji práci, nic jiného nevidí, nic jiného nezná, kdežto žena, ta samozřejmě, ta je multifunkční, ta musí dělat více věcí najednou. Vy to znáte sami, dámy. Vy umíte žehlit, přitom sledujete televizní seriál, vaříte a opravujete s dětmi úkoly, že? Když to muž, ten se dívá na fotbal, na televizi a samozřejmě za ní může zloděj vykrádat byt, protože on o tom neví, že on se dívá na fotbal. Má jenom jeden závit a ženy. Ženy jsou samozřejmě ty, které jsou nám v tomto ohledu velkým vzorem. Ale ženy mají velkou výhodu, protože ženy vlastně o to své odívání vlastně pečují od malička. Ženy mají genetický vklad a v rané dětské výchově k tomu byly vedeny starat se více o to svoje oblečení. Holčička už 5 letech přemýšlí, které šatičky si obleče do loutkového divadla. Chlapově to 1 do 50. Tomu oblečete něco, on si to vezme a pokud neprotestuje, tak je klid. Takže ženy jsou k tomu vedeny a samozřejmě i světový oděvní průmysl se tomu přizpůsobuje. 80% světového oděvního průmyslu jede na ženy, pouze 20% na muže. My muži, my si koupíme ten oblek a on nám pár let vydrží. Jsou dokonce muži, kteří se v něm ženili a schovávají si ho... že? Na cestu poslední. Jo, samozřejmě, že ano, správně ukazujete, že se mění proporce. Třeba dejme tomu tady v té břišní partii. Jeden muž známý má 4 obleky různých velikostí a postupně bere 1, 2., 3., 4. A když je u 4., tak začne dietu. Vrátí se k 1 a zase pokračuje. To má kliku, že u 4., ne třeba u 20. Naším jediným hostem, ale velmi hlavním, je Ladislav Špaček. V Radiokafe Vinohradská 12, za chviličku pokračujeme na dvojce. Já se ještě maličko chytím vlastně toho, je tu mnoho žen v kavárně jednak, ale i pány tu máme, to jsme rádi, ale hodně dám přišlo. A vy jste tak krásně o nás mluvil. Líbí se mi, že to naše převlékání jste neoznačil za rozmazlenost, ale naopak za ctění žánru jednotlivých fází dne. Já jsem opravdu velmi ráda, protože někdy jsme za to trochu kritizovány, jakože to malinko třeba i přeháníme. Ne, pán Bůh zaplať za to. Tak je to od vás totiž vlastně projev galantnosti. Je to, jak jste třeba řekl, že umíme myslet na hodně věcí naraz. Neřekl jste to pejorativně. To všechno také ne každý umí. Ta galantnost, to je přes také součást etikety výchovy. Speciálně muže, ne? A to je právě to, co je to velké a hluboké dědictví po našich předcích. Ta galantnost, ta se pěstovala přece od 13. století. Ta se pěstovala od rytířských dob. Potom samozřejmě přes Versailles Ludvíka 14., zakladatele novodobé etikety, potom přes britskou, francouzskou diplomacii, potom přes prvního dandyho George Bryana Brambla, muže, který vynalezl černý oblek. Kvůli němu vlastně všichni pánové chodíme na slavnostní příležitosti stále v černém. Protože já to vůbec nevím, tak to by řekněte, jako kdo to byl, kdo to vymyslel ten oblek, vůbec slyším poprvé. Říkalo se mu Beau Brummel, francouzsky krásný. Aha. Byl první britský dandy, byl to švihák, který byl samozřejmě přítelem všech králů a tehdy já se chodil... Já myslela všech dám. To asi taky. on miloval spíše muže než ženy, ale takový to tehdy bylo velmi diskrétní samozřejmě, to můžeme prozradit až dnes, když už je dávno po smrti. A vzpomněte si, jak vlastně tehdy chodili oblečení muži. To měli takové ty pestrobarevné kabátce s těmi výšivkami, epoletami a nějakými stužkami. Ty kabátce končily někdy v polovině stehen, pak měli takové ty přílehavé kalhoty, které končily pod koleny, potom měli bílé, dlouhé punčochy a střevíčky a takhle běhají po Versailles. George Bryan Brummel rozhodl, že muži budou mít kabátec z černého sukna, což je dnešní sako, potom, že budou mít dlouhé černé kalhoty, které budou sahat až na zem, budou mít bílou košili a budou mít i černé boty. A najednou se zrodil pánský oblek, to bylo kolem roku 1820 a je to 200 let a od té doby s tím nikdo nehnul. Všechny pokusy zrušit nebo změnit třeba ten model pánského oblečení, všechny selhaly. Frak, ano, trošičku zdobnější, potom smoking, v podstatě pánský oblek s několika archaickými prvky a dnešní černý oblek, tak to samozřejmě stále vychází z toho Briana Brummela. Takže ta tradice je velmi hluboká. Já jsem se u toho tak jako zasekla, ale protože to slyším poprvé,
poprvé, tak mě to samozřejmě naprosto fascinuje a zajímá. Jak se v té době prostě stačilo, aby takhle jeden tedy chlapík se rozhodl, že to bude jinak? Žádná média, rozumíte, nemohl to nikdo podpořit mediálně, takzvaně udělat tomu kampaň, billboard, vtlačit to, zmanipulovat ty lidi. Jak se to jako vlastně teda rozšířilo, nebo stačilo, že byl někdo ten dandy, oblékl to a hotovo? Samozřejmě záleželo na tom, v jaké společnosti se pohyboval. Když se pohyboval v blízkosti krále, na královských dvorech, chodil na plesy, chodil na různé společenské akce, no tak samozřejmě se to jako proslechlo a lidé si to začali všímat a začali ho napodobovat. Například dalším takovým třeba prvorepublikovým etalonem etikety byl vévoda z Windsoru, anglický král Edward VIII. To byl ten, který v lednu 1936 nastoupil na trůn a v březnu oznámil ministerskému předsedovi Stanleymu Baldwinovi, že se hodlá oženit, což teda premiér britský přivítal, protože bylo dobré, aby král měl potomky a měl následníky trůnu a nedošlo ke konstituční krizi. Nicméně vyšlo najevo, že si hodlá vzít Wallis Simpsonovou, dvakrát rozvedenou Američanku, no a to ministerský předseda nepřinesl přes srdce. Tam to není žádná novinka, evidentně. No, ano, už to má samozřejmě také jakoby svoji tradici. No a tak dal králi na vybranou. Vyberte si veličenstvo, buď korunu, trůn, a nebo tam ta Wallis. Co si vybral? Vybral si Wallis, samozřejmě. Odjeli do vyhnanství. Nicméně, a potom nastoupil Jiří VI., otec dnešní královny Alžběty II. Nicméně, tenhle ten vévoda z Windsoru, jakkoliv na ně nespomínáme v dobrém, protože to byl jediný britský panovník, který se vzdal trůnu. Byl to vlastně trošku takový, jakoby, no, reminiscence na dnešní situaci s Harrym. Ta královna má stále problémy. No, je to tak. Tak ten byl takovým modelem, kamkoliv přijel. Například přijel na Rivieru v bílém blazeru a všechny světové deníky uveřejnili fotografii Edwarda VIII. S Wallis Simpsonovou, jak jde po pláži, a nad tím byl titulek Nosí se bílý blazer. A bylo to jasný. A všichni muži začali nosit bílý blazer. Samozřejmě bez médií, bez YouTube, bez influencerů, kteří dneska vlastně udávají tón. Ano. Já jsem vás zastavila na tom tématu galantnosti u černého saka a dandyho a dostali jsme se až do královské rodiny a nádherně se nám otevřela úplně další témata, jak se ovlivňovala společnost. Můžeme se vrátit k té galantnosti, jestli jsem vám nevzala niť. Ne, naopak. Já si myslím, že to je alfa omega etikety, kterou si musíme stále někde v podtextu podprahově připomínat. Galantnost je vlastně výraz toho, že žena je společensky významnější než muž a že žena samozřejmě pouze v naší kultuře spočívá na piedestalu společenské významnosti. Mimochodem, dámy, buďte šťastné, že jste se narodili právě v této zemi, v této euroatlantické civilizaci, protože nikde jinde na světě žena nepožívá takové vážnosti, takového respektu, takové péče, jako právě v naší kultuře. Ano, tady už od toho 13. století se ta galantnost pěstuje. A znamená to, že muž vlastně ženě prokazuje veškeré preference. Žena usedá jako první ke stolu, žena jako bere jako první do ruky příbor. Ale víte, co je důležité? Aby to ta žena věděla. Jako když ta žena si nesedne, no tak stojíme a čekáme, až to madam trkne. Jestli nevezme ten příbor do ruky, no tak nám to vystydne, protože madam nevyhodnotila, že je to ona, která musí vzít ten příbor jako první do ruky. Takže přijmout tu výsadní pozici vlastně s úctou, ale jak si být si vědom. Ono je to nádherné vyhřívat se na piedestalu společenské významnosti, ale nese to sebou tu odpovědnost toho, kdo je společensky významnější, protože ten nabízí ruku, ten usedá jako první, ten má vlastně prioritu v celé řadě různých akcí v tom společenském styku. Tím, čím jsme skončili, samozřejmě jsem pochopila to něčím být výlučný. A dal jste příklad i svetru nebo mikiny nebo bundy na předávání ocenění, i třeba motýlka a klobouku u ženy. A já v tom přece jenom jako vidím rozdíl, asi důvodu, proč chci vybočovat. Prostě nevím, jestli je obojí stejně přijatelné. Přijde mi, že motýlek a klobouk je něco, co bychom měli v sobě chtít tím třeba vybočit, tím být originální, a nejsem si jistá, že svetr na předávání ceny to, co bychom takto chtěli vybočovat. Čímž nehodnotím dotyčného člověka, beru si ten příklad jenom. Máte pravdu.
Já jsem to uváděl jako příklad toho, že pomalu jsou na ústupu některé prvky oblečení a stávají se natolik výjimečnými, že lidé se je ostýchají nosit, aby se nevymykali, aby nevybočovali z řady. Ostatně takhle třeba, dejme tomu, zanikly pánské vesty. Vesta vlastně byla velice praktickou součástí pánského oblečení. Byl to dobrý prvek, protože jednak zakrýval pánské břicho, což je leckdy, víte sami, leckdy užitečné. A jednak nám vytvářel mezistupeň mezi těmi třemi stupni pánského oblečení. Máme šedý oblek, černý oblek a smoking, nejvyšší příčku pánského oblečení. Dříve jsme měli šedý oblek s vestou, černý oblek s vestou a smoking. Měli jsme pětistupňovou škálu, okradli jsme se, máme pouze třístupňovou. Víte, proč muži odložili ty vesty? Protože je strašně svírali, oni nemohli dýchat, to bylo nesnesitelné. Předtím 200 let běhali ve vestách, samozřejmě, že jo? Ale dneska... Předtím ještě v Brnění. To je dobrý příklad. Ale protože dneska hlavním kritériem pro oblečení mužů je pohodlí, tak samozřejmě vesty začaly odkládat. Ostatně stejně jako dvouřadová saka, která byla velmi praktická, protože muž v něm byl tak jako dokonale zapouzdřen, hezky ta náprsenka byla uzavřená, že a nikdo, kromě manželky, netušil, co všechno se v tom saku ještě ukrývá. Že? Takže takhle se postupně jsme se okrádali o nejrůznější součásti pánského odívání. Takhle jsme vlastně odložili i ty motýlky, dneska už je nosí jenom pár odvážných mužů. A takhle ženy přišly o klobouky, protože je jich už jenom menšina a je to už výsada jenom těch odvážnějších. Naopak, myslím si, že tepláková bunda ve Vladislavském sále při příležitosti předávání státního vyznamenání, to je ten opačný extrém a to je samozřejmě skandál, který je třeba odsoudit. Ano. Možná tady jednou bude doba, že budeme velmi výjimeční, když budeme v šatech, v obleku, budeme velmi vybočovat. Ne, k tomu ne, to doufám nedojde. Tomu my budeme klást odpor a tomu učiníme přítrž. Ano. Zmínil jste se o mnoho důvodů, proč ty věci třeba se mění, byť jste velmi optimisticky řekl, že na tom nejsme špatně jako společnost, to vytknu před závorkou. Nicméně pokud jsou ty odklony historické, tak jsou zlenivosti určité a tak. A já mám ještě jeden vjem a pocit, že spousta lidí v dobré víře vlastně argumentuje, že jakési přílišná kontrola svého chování a učení se čemu si mě zbavuje přirozenosti. Prostě já jsem takovejhle, já takhle mluvím, takhle jsem se narodil, takhle mi takzvaně zobáček narostl, ať to řeknu hezky, a i jiné věci, takhle prostě se cítím, teď se chci rozvalit, tak se rozvalím, teď vám chci říct do očí tohle, tak vám to řeknu. Zaměňují možná toto, tak to bych jako chtěla rozlišit od právě od vás. Ta přirozenost, kde je, kde není, kde má a nemá být. Ano, ale my to všichni známe. Jak o ní nepřijít. Známe to z výchovy dětí. Člověk je tvor společenský, zón, politikon, jak řekl Aristoteles. A neustále se musí přizpůsobovat svému okolí. Nikdo nepochybuje o užitečnosti pravidel silničního provozu. Je užitečné vědět, kdo má přednost a kdo ji naopak dává, že ano. Nicméně v tom společenském chování, v tom společenském styku, ta pravidla platí stejně tak. Tady nejde samozřejmě o život, ale jde o ty společenské karamboly, kvůli kterým třeba, dejme tomu, večer těžko usínáme, protože si vzpomínáme, a to jsem teda nezvládl. To znamená, že ohleduplnost, empatie, takt, to jsou nejvyšší zákony etikety. Ty nás vedou k tomu, abychom se chovali k ostatním lidem tak, abychom je neuváděli do tísně, abychom dělali to, co jim milé, co jim příjemné, abychom se vystříhali všeho, co jim nepříjemné, co je nemilé. Jenom tak prožijeme vlastně to svoje období, které tady máme, jak si souzeno na tom světě, nikdo z nás neví, jak bude dlouhé, tak uprožijeme jaksi ve štěstí. A ta přirozenost, to znamená to chování, může nastat teprve tehdy, když si osvojíme ta pravidla. Víte, přirovnáme to zase k tomu řidiči. Jízda s čerstvým absolventem autoškoly, to je očistec, to si říkáte, už abychom tam byli. Ale jízda se zkušeným řidičem, který umí bezvadně, dokonale řídit, protože už toho najezdil, to je radost. Kocháte se krajinou, bavíte se. Já když usedám ke stolu s člověkem, který neumí stolovat, tak ten člověk je nervózní, rozlíží se, pořád jako kouká, co má udělat jak se jí tohle, co má dělat se skleničkou, jak se jí pečivo. Já nad tím nemusím přemýšlet, já to dělám naprosto automaticky, asi tak, jako řídím auto. A teprve v tom
tomto okamžiku já se můžu chovat přirozeně, protože ta pravidla znám, mám je zažitá a můžu se plně věnovat okouzlování svého protějšku, ať už je to předmět mého obchodního anebo čistě privátního zájmu. Kdežto ten člověk, který neumí, nezná ta pravidla, tak ten je křečovitý, kde je potom lehkost toho našeho setkání, třeba dejme tomu té společné večeře. Takže ta přirozenost je druhý stupeň. Přichází teprve. Ona přichází. Výborně, to je přesné. Ta přirozenost přichází teprve s tou znalostí těch pravidel, s jejich zažitím, pak teprve si můžeme dovolit, ano, teď se mohu uvolnit, protože přesně vím, jaké jsou ty mantinely, ostatně stejně jako na silnici. Tam to předtím je spíš nekultivovanost. Ano, to je nekultivovanost, která nás ovšem teda také stresuje. Protože si představte, že přijdete do nějaké společnosti, kde budete muset respektovat nějaká pravidla, přijdete na ples nebo přijdete do restaurace a protože ta pravidla neznáme, tak v tu chvíli se ztrácí i naše sebejistota. Jsme ve stresu a to přece je zbytečné. Stačí, když si přečteme knihu renomovaného autora. Ladislava Špačka. Ano, a je jasno. Pane Špačku, měl jste vy někdy v životě, tak člověk se učí tím, že něco třeba neudělá přesně, tak tím to pochopí. Nějaký karambol, kdy jste tedy nemohl usnout, jak jste říkal, a říkal jste si, to jsem dneska nezvládl? Tak samozřejmě komu jinému se to má stát, nežli mě, že jo, když jsem mě při nějaké společenské události. Ale jsou to takové drobnosti, jako například, že třeba my muži víme, že nejdražší na té večeři je obvykle ta kravata, protože ta to vždycky odskáče. Ale to jsou takové drobné detaily. Jednou se mi stalo, že byl jsem na nějaké obchodní schůzce se svým kolegou a poručili jsme si nejprve, než si vybereme z toho jídelního lístku, z toho menu, orange juice, fresh, a přinesli mi ho na takové vysoké číši, v takové dlouhé, vysoké stopce. A já, jak jsem držel ten jídelní lístek, tak jsem nějak si neuvědomil, jak je ta stopka dlouhá, a tak jsem zavadil o ty desky toho jídelního lístku a takhle jsem se polil tím juicem, takhle. Přikryl jsem to nenápadně tím jídelním lístkem, rozhlédl jsem se po svých spolustolovnících, nikdo si ničeho nevšiml, to mi spadl kámen ze srdce. A pak jsem se tak jako otočil, servírka stále vedle mě, tam má každý svoji, že jo, za ty prachy. A tak tam mi ukázala, že půjdeme na toaletu, tak jsme se zvedli a šli jsme na toaletu. Ostatní zvedli hlavu a pak mi říkali, že si mysleli, že jdeme, no, to je jedno. A to bylo to poslední, co by mě napadlo v tu chvíli. A na toaletu už jsem šel sám přirozeně, tam jsem se jako umyl, vysušil jsem se tam pod tím větrákem, pak jsem se vrátil zpátky a skončila ta snídaně, rozešli jsme se a já jsem tomu svému prťákovi říkal při východu, to bys nevěřil, co se mi stalo. A on říkal, já vím. Já jsem říkal, jak víš, ty jsi z toho všiml? On říkal, tak všichni jsme si toho všimli. Toho si nešlo nevšimnout, kamaráde. Zase oni byli tak vychovaní, a že to je přesně ono, to je přesně ono. Ano. Jak říká emeritní profesor tance a společenské výchovy Oldřich Nový, v klasickém českém filmu Světáci drobné prohřešky proti bontónu ponecháváme zásadně bez povšimnutí. Pane Špačku, už máme, ano, zatleskejte, když jsme tu živě tleskáme, samozřejmě našemu hostovi. My už máme opravdu jenom minutku před sebou, malou chviličku. Já jsem se chtěla dostat i k vašemu dědečku vyprávěj, protože my jsme to s Toníkem četli, když byl menší. Tak jenom taková vzpomínka rodina, když jsme v blízkých setkáních. Vy tam popisujete jako vnučku, jako holčičku tam máte. Ty věci jsou na dámském, holčičím příkladě. To je vaše vnučka, to je, ano, vaše, ano, přímo dědečkovské zážitky. Já jsem napsal něco přes 30 knih, ale pořád nakladatelství po mně chtělo knížku pro děti. Já jsem říkal, pro děti, já přednáším dospělým. A pak jsem hledal nějaký klíč, jak se k těm dětem dostat. No až se mi narodila vnučka, chodila tady do Františkánské zahrady do školky. A klíč byl na světě. Ano. A protože já bydlím na Můstku, tak jsem pro ní chodíval, pak jsme chodívali zahradou, chodívali jsme tady po městě, vyprávili jsme si, a já jsem mi vyprávil různé příběhy, pohádky a o světě kolem nás, o tom, jak se správně chováme na silnici, ve školce, ke kamarádům. No a pak najednou mi blesklo hlavou, kdy to je vlastně ono. Já už to mám vlastně všechno v hlavě, tak jsem to jenom dal na papír a takhle vznikla série 4 dílů knížky Dědečku vyprávěj. Před Vánocemi vyšel 4. díl a já jsem rád, že to patří mezi velmi úspěšné knihy a že to pomáhá rodičům vychovávat děti k etiketě. Pane Špačku, můžete si s ní zahrát Člověče, nezlob se, s naší skleněnou kostičkou, kterou, krásná, vám dávám jako dárek na památku. A pane Špačku, vyprávějte, vám řeknu zase příště v blízkých setkáních, až si vás pozveme. Děkuji, že jste byl naším hostem. Děkuji. Děkuji vám za přízeň. Děkuji, že jste přišli. Naschledanou. Naschledanou.